To je fakt hnus. To je mega kentus. Tady dokonce fakt nevíš, co přijde ještě. Dobrý, já mám to skvělý. Je tam první bur? Jo, je. Jak se podívá. Nevím, já si jdu do prdele už. Papá domů? Papa. Už to mám bur. To pojď po mně. Borsovi upadlo zadní kolo, viděl jsi to? No já jsem to, no. A byl první jak stejně, nebo mal 20 metrů, 300 metrů nad. Ty vole, a jak může upadnout za nikoho? Nebylo dotáhle. Na ten zdar.